Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když se ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Ok, co je v tom Battle Passu? Je tam teda Thor? Nevím, jestli má styly. Předpokládám, že asi nemá. Myslím, že nemá styly. Pak je ten, že jo? Je tady strašně moc, tuhle season, je tady strašně moc těch. Tady, co máš za sebou, když letíš. Strašně moc tady toho je. Ok, V-Bucksu tam bude asi stejně jako vždycky. Tenhle pláž je hustý. A tenhle styl novej na to Bullseye je taky dost dobrý. Pak je tady ten glider, což má tak 5 milionů stylů. S tím, že si vždycky tady dáš nějaký obrázek. A ty styly se asi musíš nějak odemknout za change, předpokládám. Banner, pak tady máš toto. Pak tady máš toto rovo kladivo, že jo? Což dostaneš a pak tomu jsou nějaký challenge. Co nevím, co dělá. Pak je tady to. Wrap. Aha, nebo že byste si otvírali, kámo, ty styly v tom battle passu. Tak teď to nechápu. Teď nechápu, jestli budou ty styly v tom Battle Passu na ty glidery nebo za change. Nevím. V-Bucksy. Tady, jo, jasně. Pak tohle je glider, čete, tohle je glider. Vy budete moc takhle prostě lítat. To je insane, actually. Tohle je insane, jako takhle budeš letět. A zajímá mě to, jestli to půjde jenom s Thorem nebo s kýmkoliv. Ale, jo. Only Thor může použít ten na ten, jo, takže takhle budeš moc lítat jen s Thorem. Tak nějaký wrap. Jasně, spreje, V-Bucksy. Ok, tady je další glider s nějakým stylem, ukáž. Načti se. Jo, to je ta She-Hulk, ok. Jo. To je ten Hulk, což asi bude mít ty. Bude mít edit style, jo, tady jsou k ní challenge. Tenhle backbling je k ní, co v pohodě. Pak má tady ty pickaxy, což asi půjde do jednoho pickaxu, yes. To vypadá docela jak to kladivo od Harley. V-Bucksy, loading screen, emoticon. OK. Jo, takže pak budete mít tady tuhle tapeku. A asi, když budete používat tenhle skin, tak předpokládám, že to tam bude mít zase built-in ten emote. Že když použiješ ten emote, tak se in-game proměníš na tu tapeku. Tak pak tady máme Groota. Vždycky jsou dvě stránky na jednoho hrdinu. Jakoby. Takže tahle je Groota, takže tohle je hodně nice, tohle. Takhle můžete mít Groota na zádech, to vypadá fire actually. Wrap, ty wrapy jsou docela v pohodě, tohle season. Tady nic, tady jsou pickaxy, což asi půjde taky do jednoho pickaxu, předpokládám. Yes. Ok, tenhle action je dobrý, kámo. Jaký má zvuk? To asi nezjistím, co? Ukaž. Jo, to je docela dobrý pickax. Pak je tady Gru, samozřejmě. Není ničím speciální. Pak je tady zase k němu glider. S obrázkem toho Groota a pak je tady speciální glider vyloženě ke Grootovi. Což jsou takovýhle ty prostě dřeva. Větve a letíte na to OK. Challenge. Jo, to je zase byl ten emote. Jo, to je zase emote, co půjde dělat jenom s tím Grootem. Tak, pak tady máme teda tu Storm. OK, tenhle wrap je actually hodně dobrý, WTF. Ty wrapy se podle mě fakt povedly tohle season. Ty wrapy jsou hodně dobrý. Tady je Storm. Tady je vždycky obyčejný skin a pak tady jsou k němu nějaký challenge. OK, glider. Pak mě zajímá tenhle pickaxe, kámo. Ty budeš mít pickaxe, že máš prostě, že ti z ruky jde takhle elektrika. Blesky. A můžeš to použít úplně ke komukoliv. WTF, to je actually hodně dobrý pickaxe. To je nice. OK, pak je tady glider. Jo. Takže za každého toho hrdinu skoro, za každého budeš moc levitovat. V
podstatě jakoby budeš mít speciální glider, že lítáš. Jo, takže si přidá plášť, OK. Tak, pak tady je ten dům teda. Tady je ho pickaxe, ukáž. O, nevím, jestli to bude moc nahlas. Jako vypadá v pohodě. Ten wrap je dobrý. Pak tady skin, to je zase samotný skin teda, OK. A tady zase budou challenge. OK, takže takhle backblink. Glider. Jo, a zase s ním budeš moc lítat. OK, nice. Tohle je dobrý, kámo, ty glidery. Jo. Pak než se sedne na trůn. A to zase můžeš udělat jenom s tímhle skinem. Tak, pak je tam Mystic. Že zase glider k ní. Takže ten glider asi možná bude jeden edit style třeba za nějaký challenge, a jinak vlastně je všechno v tom battle passu. V-boxy, loading screen. To je ten samotný set. Takže docela dobrý skin. Hodně dobrý skin. Backblink. OK, to je jenom takováhle malá. Takže je větší lepka. To je v pohodě backblink. Pak jsou ty pickaxy. Budou sam... Yes. Kam zatím vypadá, že každý pickaxe bude takhle jeden. Že jsou dva, každý pickaxe bude jeden. To je dobrý pickaxe. A líbí se mi, že ty pickaxe jsou vždycky dva a zároveň jeden, to je hodně nice. Tak, pak je tady další tenhle. OK, tohle... Jo, aha, takže tohle se ti takhle mění v rap in-game. To je hustý. OK. Jo. Ona má emote, že se může proměnit na toho no-skina. OK. Tak, Iron Man. Tady je ten backblink. OK. To je docela zajímavě. A tady to bude počítat i killy, podle mě. OK, nice, ukáž. Wrap. No. OK, divnej wrap. Pak tady máme teda Tonyho Starka v tom basic outfitu. Tak, OK, tady je glider, jasně. Pak tady je tenhle pickaxe, který podle mě bude hodně zajímavý. Tenhle pickaxe, kámo. To vypadá hodně dobře, tenhle pickaxe. A mají dobrý zvuk, kámo. Tohle je hodně dobrý. Tak, pak samozřejmě zase to. Jo. Pak budete moc letět jenom s ním, samozřejmě. Jasně. A jo. Tady když budete hrát zase za toho Tonyho Starka, tak si in-game asi budete moc hodit toho Ironmana. Že poježete ten emote, který tam automaticky má. Wait, what? Ještě to ještě pokračuje? Počkej, tohle je tier 100 a pak je tady Wolverine. Jo, a Wolverine vypadá, že bude za challenge. Jo. Wolverine bude za challenge. Co to je za backblink? Ukáž vrat. OK. Vlastně glider. Samotný Wolverine. OK. Banner. Emote. OK. Jo, a pak tady jsou challenge. Jo, tady jsou edit styly. Tohle edit style na to She-Hulk, na Storm, na Wolverina edit style. Na Duma, tohle pá hodně dobře. A na to Mystic. Jo, to má jiný obleček. OK, takže Wolverine je za challenge. Kámo, tohle je actually hodně dobrý battle pass. Jako uvidíme ještě, jak to bude s těma všema itemama, jak se bude měnit mapa, jestli se teda bude měnit, ale kámo, tenhle battle pass je actually fakt hodně dobrý. Fakt hodně dobrý. Samozřejmě, jestli byste mě chtěli podpořit, tak může se hodit můj kód, jo. OK, každopádně to je teda celý battle pass. Punch cardy, jo, a tady jsou jenom challenge. OK, takže to by byl teda battle pass. To je všechno.